Už jsme na tom? Už to točíme, tak to, prosím tě, dokud tě nevyzvu, tak, tak nemluv. Já tam potřebuju chvilku pauzu, aby to bylo střihnutelný, jo? Krásný dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Příběhy života a uzdravení. Já mám dneska tady vzácného hosta, Radka Veselého, mého spolužáka z Gimplu, a jeho příběh mě tak zaujal, že jsem se rozhodla ho pozvat do podcastu, aby se podělil o náš příběh, nebo o svůj příběh tak. A my jsme se potkali na víceletém Gimplu a já s dovolením rovnou, jestli můžu, tak povím, co mě na Radkově příběhu zaujalo. Takže Radek propadl z matiky, když jsme přecházeli mezi vlastně 8 a prvákem, tehdy nějak, nebo 9, prostě tehdy 9 ještě za nás nebyla, nebo končili jsme poslední ročník gymnázia, který neměl ještě 9, ale to je v celku jedno. Sice udělal reparát, ale rozhodl se, že teda odejde pryč, odešel na učňák, on to doplní, co vlastně pak vystudoval a jak ta cesta pak vedla dál. No a pak jsme se možná několik let neviděli a já jsem Radka potkala v autobuse, když jsme jeli z Brna do Prahy. Nevím, jestli tam jel Radek služebně, já už jsem asi pracovala. No a tak mě pověděl část toho svého příběhu, jak vlastně se rozhodl díky tomu učňáku a díky vlastně tady tomuhle, řekněme, jak to říct, chybě nebo prostě nějakému potíži, problému, propadu, tak vlastně se rozhodl, že nakonec vystuduje vysokou školu. Takže vystudoval úspěšně vysokou školu a začal pracovat a pak podnikat. No a jeho firma, on vám ji rád krátce představí. Dneska je velmi úspěšná, má spoustu zaměstnanců, ani nevím kolik. A navíc Radek, když jsem vydávala první vydání knížky Příběhy českých superpotravin, tak se mě ozval, že mě chce podpořit. A vlastně jeho firma a on mě přispěli na první vydání knížky velmi významnou částkou. Takže jako to bylo pro mě takový wow. No a když teď vlastně tisknu, vydávám druhé vydání knihy, tak opět Radek se rozhodl podpořit knížku, takže tím tomu děkuju a moc si toho vážím. A vlastně takovej podmět k tomu, aby tenhle podcast jsme natočili, bylo video, které mě Radek poslal v sobotu, to znamená před 2 dnama, o vlastně sestříhaný vývoj jeho firmy GG Filtration, jestli to vyslovuju správně. Je to anglicky? Je to tak, jak to říkáš, Verunko? Jo, GG Filtration. Takže to bylo tak jako zajímavé, to video těch 5 let firmy a když jako vím, co stojí za pozadím Radkovýho životního příběhu, jak se vlastně jako k tomu dostal, že vystudoval opravdu vysokou školu poté, co absolvoval učňák a vlastně propadl z matiky, byť s reparátem, takže vlastně nepropadl. Ale tak mě to tak zaujalo, že jsem se rozhodla ho požádat o rozhovor. A na závěr toho videa padlo motto, který jsem pak použila k výchově svého 10letého syna, který často svádí svoje chyby a problémy na cokoliv dalšího a že on za to nemůže a tak. Takže já jsem to jeho motto, o který Radka poprosím jako na úvod, tak vlastně mě tak zaujalo, že tak stejně tak pojmenuju i podcast. Takže Radko, já ti dávám slovo, abys mohl říct to svoje heslo, který na závěr toho videa, které jsi mě poslal, zaznělo a zároveň abys teda popsal tu cestu, jak vlastně
to bylo s tím Gimplem a s tím učňákem a pak vlastně s tvojí cestou jako do podnikání a k velké firmě. Veronko, děkuji ti za slovo a strašně mě těší, že jsi mě takhle oslovila pro tady ten tvůj projekt, který děláš. Já se přiznám, že pro mě to je absolutní premiéra, protože nejsem zvyklý mluvit na lidi a mluvit o sobě hlavně. Je to takový zvláštní. To heslo neřeknu, jo, pro mě, jenom abych se jako samozřejmě tak jako správnej řekněme ten protivník jako trošičku, chápeš, postavil na zadní, jo. To nechme nakonec, tak jak to patří v tom videu, jo. Ale taky bych všechny posluchače rád pozdravil, čaute. Doufám, že se máte dobře. Jestli řídíte, tak jděte opatrně a jestli se třeba teďka díváte na televizi, tak ji slumte, protože si myslím, že to bude zajímavý. A já, jak jsem pochopil, že Verča strašně ráda mluví, jo. Já ji znám dlouho, jo, protože jak to říct, podívejte, když se podíváte do takového toho svého zákulisí životního, tak každý si pamatuje určitý okruh lidí. A pamatuje si je hodně. A když si vezmete mateřskou školu, tam je potřeba začít, že jo. Tak jako tam mám třeba pár vzpomínek, jak jsem honil nějaký vočky, nebo že jsem miloval Janičku třeba. Jo, ale to je všechno. Nebo možná Janička ne, to byla i základní škola, tyjo. Teď už nevím, ale ze základky taky pár drobností tam člověk má. Ale když jsem přešel v 5. třídě na Gimpl, já se omlouvám, my jsme měli totiž v pátek akci. My jsme se tam strašně nakalili, takže já mám ještě trošku jako horší jako hlas. Verča mi říkala, že to nemám říkat, a já jsem říkal, že jsem takový, jaký jsem, takže to je prostě, to se nedá ovládnout, jo. Ale takže v okamžiku, když jsem nastoupil na Gimpl v 5. třídě, tak to byla taková zajímavá životní změna. Musím se přiznat, že to úplně nebyla moje volba, protože mě bylo jako na základce docela teplo, jo, protože já jsem tam měl dobrý známky, to byla úplná pohoda, kamarády a měl jsem to kousek, jo. A na Gimplu už byl můj brácha, takže já jsem tam vlastně, moji rodiče prostě usoudili, že když mají jednoho syna na Gimplu, že ten druhý tam musí taky, že já jsem trošku jiný člověk. A mně to bylo jedno v té době vlastně. Taky, pojďme si říct, máme děti, Verča má, myslím, taky zrovna takového toho adolescenta kolem 10. 11. věku, takže moje dcera je prostě v 5. třídě a to je přesně ten okamžik, kdy se moji rodiče rozhodli, že já půjdu na Gimpl. Jo. To, proč já to nikdy neudělám, to je až později, že to za svou dceru nebudu rozhodovat, ale já jsem tam šel a mi se ten život změnil v to, že jednak jsem poznal bandu lidí, kteří do dneška, musím říct, že já si pamatuju všechny jména. A dokonce si pamatuju i kdo seděl v jaké lavici. A to si nepamatuju od nikať. Jak ze školky, tak ze základky, z Gimplu ano, ale potom ta následná cesta moje byla taková delší, protože jsem byl vyvrhel, takže jsem opustil Gimpl a tak dále, ale v tom dalším životě, ať to byla potom jako učňák, kde jsem fakt jako chodil v montérkách, nebo to byla nástavba, nebo to byla vysoká, tak ty lidi si nepamatuju, neznám je a vlastně na ně nevzpomínám. A to je ta sranda. Takže Gimpl, těch pár let, pro mě 4, pro některé lidi 6, 7, 8, tak to byla taková největší moje jako životní jako v uvozovkách láska. Jo? Krom toho jsem chtěl s Verčou chodit, jo? Ona mě odmítla, takže samozřejmě i první rány to byly, že jo, Veru. Je to tak? Pro tebe ne, tak ty jsi musela být ráda, ne? Že někdo má jako zájem a ty jsi ráda odmítala, ne? Je to tak? Řekni, teď ty, hele, pojď. Já se tady směju a vlastně pustím mikrofon. Ne, že bych ráda odmítala, ale je pravda, že ten zájem kluku byl vyšší než můj zájem směrem k ním v tu chvíli. Takže jste měli smůlu, no. Ale je pravda, že když nad tím přemýšlím, co se týká třeba
právě podpory mojí knížky, toho vydání, tak v tom roce 2019 jsem ji vlastně měla na HitHitu. To je vlastně portál, kde se dá dopředu, si můžou lidi koupit to, co chcete prodat, vlastně to, co chcete vytvořit, a vy získáte na to peníze a můžete ten projekt udělat. A opravdu přemýšlím, že nás jakoby pak maturovalo 24. Já nevím, jestli nás celkově bylo 27 na začátku, to je vcelku jedno, ale prostě většina těch, se kterými jsem zůstala v kontaktu, tak vlastně všichni mě podpořili nějakým způsobem. Radek nejvíc jako i vlastně tím, že má i reklamu v knížce, a ostatní spolužáci si koupili knížky a jako opravdu, jak říká Radek, vlastně ta přátelství zůstala jako nejsilnější z toho Gimplu. A teď už můžeš povídat o ty svojí cestě ty zase. Teď jako mimo záznam, dá se tady, jako můžu si dolit, anebo budu vypadat jako nějaký alkáč. Takže já si doliju, jo? Takže vlastně já jsem měl tak trošičku problém s učením, jo? A tady je potřeba si říct, že podle mě by se to nemělo jako úplně odsuzovat, protože já jsem měl zase spoustu trošičku jiných zájmů a to byly jako hezký holky, když mi se líbily vždycky jenom platonicky, protože prostě tak. A nebo jsem hrál jako na nějakou kytaru a hrál jsem ve skupině, rád jsem vystupoval na jevišti a řekněme, že ten volný čas a ta aktivita toho volného času tak jako lehounce převládala nad tou školní aktivitou, jo? Takže když měl člověk prostě za úkol naučit se do druhého dne nějakou, já nevím, ježišmarja, nějaký zlomky nebo nějaký integrály, nevím, jestli tam byly nebo ne, tak prostě si radši zahrál pár akordů a natrénoval si nějakou písničku a měl to tak jako víc v pohodě no a mě to tam prostě trošičku dohnalo, tady to moje laxnovství a když se mě na vysvědčení ocitly nějaký čtverky, nějaká 5 a i schování si myslím, že jsem neměl jako úplně jako 1, jakože to je mi jasný, že neměl. A já to vím, já jsem měl myslím 3, ale to tak je. Já to vím přesně. Já jsem měl 4 čtverky, 1 5 a 3 schování. Prostě totální, ale totálně vyvrhel, jako jo. A přiznával jsem, jako s tím se vám jako špatně chodí domů, že jo. Takže prostě jdeš doma a rodiče se ptají, tak co, jaký bylo vízo? To si říkáš, jo, tak teďka ti to docela dost položí, kémo, chápeš? A teďka jim to ukážeš, ne? A nastane peklo, že jo. Takže nebudu jako říkat, tady se prý nemluví sprostě, takže taťka mluvil slušně, mamka taky. A byla to paráda, prostě celý prázdniny se připravovat na nějakou matematiku, aby člověk na konci prázdnin ukázal, že má tu čest ještě v té škole pokračovat, tak pro mě to bylo jako naučné, opravdu. Ano, já jsem se to naučil a udělal jsem to v pohodě, ale pořád to uděláte, ale teď už jsem neměl 4 čtverky, 1 5, jsem měl 5 čtverek, že jo. Já jsem byl jako fakt jako docela dost jako sekáč v tomhletom, takže každopádně bylo to zase rozhodnutí tenkrát spíš víc moje, když jsem usoudil, že z Gimplu prostě půjdu pryč, jo. A vydal jsem se na cestu takovou tu úplně, jako řekněme si, od základu, takže já jsem šel na automechanika na učňák. Já jsem vlastně tím, že jsme byli s Verčou na Gimplu od 5. třídy, takže vlastně 4 roky jsem tam strávil, tak jako bych vlastně dodělal 9, tak jsem šel jakoby z 9 úplně klasicky na učňák. Takže já jsem vlastně pokračoval s těma, se svýma, jak se tomu říká, když s někým jakoby na stejném věkové úrovni. Vrstevníkama. Děkuju. Vrstevníkama, takže jsme vlastně pokračovali, takže tam jsem neměl jako žádný problém s tím. Je pravda, že pro mě najednou ta škola, která do té doby pro mě byla trápením, tak na tom učňáku, až byly technické obory, to byla matematika, která mě nikdy moc nebavila, nebo fyzika, nebo cokoliv takového jako technického, tak tam mě začala strašně jakoby bavit, jo.
ona tam byla jako jednodušší, o dost. A hlavně, co se týče toho Gimplu, ať je to jak chce, tam já jsem měl strašný náskok a já jsem se vlastně po celou dobu toho učňáku nemusel ani jednou podívat na učení. Takže já jsem si hrál svou hudbu, byl jsem jakoby free a teďka vím, že do toho se naučíte svařovat a jezdit s traktorem a s liaskou a je to takový jakoby takový perfektní, jo. Prostě pro toho kluka je ten obor jít někam a být mezi těma klukama a učit se, jak se piluje s pilníkem a jak se řeže s pilkou, je jako za mě geniální. Jako já jsem za to strašně rád. Jo? A já jsem tam byl vlastně jako mezi svýma, ale měl jsem tam trošičku problém v tom, že jako já jsem se to učení jako opravdu během těch 3 let, co ten učeňák trval, jako nedotkl. Jo? Takže to pro mě byl opravdu jako průlet takovej. A já jsem skončil a teďka si říkám, jako samozřejmě jak jsem říkal, už jako měl jsem vyučení list, mám vyučení list, odnesl jsem si z toho spoustu dobrýho, jako je řidičák, jako jsou ty svařečáky, a člověka to přiblížilo k takové víc té technické realitě. Jo? A najednou vlastně stojíte jako hotovej člověk vlastně v 18 letech, možná 18 mě bylo určitě, protože jsem začal jezdit do školy autem, a najednou jako hotový člověk si říkáte, a teď máme jít začít pracovat, jo, a já říkám, ty vogo, ne, tak hele, tak já chci jít ještě kousek dál, aspoň aby jako ti moji kamarádi z toho Gimplu, tak abych měl aspoň tu střední školu. Takže jsem se přihlásil na nějaké autoelektrikář na Hybešce tenkrát v Brně, jako nástavba, tak to jsem si udělal, to trvala, jestli se nepletu, myslím 3 roky, že už to nebylo takový to 2letý, ale 3letý studium. Takže já jsem si tak jakoby prodlužoval tu cestu obecně. Kolegové už ti měli dávno byli vystudovaní, měli svůj středoškolský titul a já jsem v podstatě byl ještě 2 roky, nebo 2,5, možná 3 roky za nima. Jo. Ale to je vlastně ten stejný příběh, jako byl na Gimplu, ne na Gimplu, ale na učňáku, tak se opakoval na té nástavbě. Mě to vlastně vůbec nějak nezatížilo. Byla to taková jako pohodička. A já jsem vlastně skončil tu nástavbu, zase jsem měl, myslím, že odmaturoval s vyznamenáním. Jo? A já říkám, dobrý, tak já zkusím teda vysokou školu. Jo? A vysoká škola, na to jsem se dostal bez přijímaček. Troufám si říct, že kdybych byl na Gimplu, a kdybych pokračoval v tom svým čtverkařství a vyvrhelství, nikdy jsem se tam na tu vysokou nedostal. Nikdy. Ta cesta vlastně, ať je to jak chce, byla správná. Jo? A pro mě vysoká škola byla jedna velká party. Party v tom, že mě nedělá absolutně žádný problém. Jakákoliv zkouška. Já jsem udělal všechny zkoušky na poprvé. Já jsem žádnou zkoušku v životě neopakoval. A mám takový ty vzpomínky, jakože nejhorší věc je fyzika. Já mám fyziku 1 za 1, fyziku 2 za 2. Já nevím, jak je to možné, ale mě to bavilo. Prostě takový to, jak když se ti blíží částice z nekonečna k vodiči o napětí x miliampér, jakou po celou dobu jeho dráhy na tento vodič působí silou, ale to si nepředstavíš, to ani nevypočítáš, to nejde. Jako, ale tenkrát mě to nějak prostě cvaklo a fungovalo to. A tohleto jsem dal a ta škola pro mě byla úplně v pohodě. Ale tady začal ten můj pracovní příběh, protože já jsem vlastně v montérkách doma jako fušoval a jsem svařoval lidi, určitě jsem byl automechanik, že jo, vyučený, tak já jsem dělal takový fušky do aut, takže já jsem svařoval kamošům Prahy, co měli děravý a lakoval jsem jim auta a co měli prostě, takže jsem dělal takový servis, no. No prostě přihlásil jsem se na jeden inzerát, který mi připadal takový zajímavý a dostal jsem se do společnosti, nevím, jestli jsem mal úplně jmenovat tady, jakže bych to asi nedělal, ale která dělala nějaký průmyslový odsávání a filtraci vzduchu. A jednou, když jsem byl takhle v dílně, v těch montérkách a svařoval jsem, tak mě volal nějaký neznámý číslo, tak jsem to vzal a ten člověk mě říká, hele, když jste se mě přihlásil na inzerát, tak přijďte se podívat na firmu v neděli ve 21 třeba 15. Říkám, jako mě to ani nenapadlo, že to je divný čas. Mně to bylo jedno, jo, protože já jsem vlastně furt pracoval.
jestli bych nejel tam, tak bych stejně svařoval, tenkrát to byl, myslím, bráchův favorit, který jsem dával dohromady, takový zelený. Prostě takový šrot, ale totální. Jo. A prostě já jsem teda ten druhý den, protože to byla sobota, jsem se zvedl a zajel jsem na tu firmu a tam byl člověk, který nás tam bylo pár a prostě tak jsem se dostal k té firmě. Takže, abych to zase úplně neprodlužoval, tak tady začal vlastně můj pracovní život. Tady a přesně v tomhletom okamžiku. Tím, že v garáži, v monterkách při svařování bráchových prahů na zhenilým favoritovi vezmete neznámý číslo a je vám jedno, jestli pojedete prostě v neděli v 10, v 9 večer, to je vám jedno prostě, protože máte svobodu. Ne? Tak prostě se zbalíte a jdete. No. A udělal jsem dobře. Já jsem se dostal do firmy, která byla zvláštní, kde majitel pracoval tak brutálním způsobem, že byl mojí extrémní inspirací. A ta inspirace ta byla zapříčiněna hlavně tím, že jednak pracoval prakticky non-stop. Vy jste mohli přijít do práce kdykoliv, ale kdykoliv. Ale on tam seděl a on makal. A hlavně o tom viděl strašnou spoustu a měl neuvěřitelný charisma. Jo? A to charisma, to je věc, která vás jako toho mladého člověka jako dostane. Jo? Ale totálně. Takže já jsem od prvního okamžiku věděl, že tam jako chci dělat, že se mi to strašně líbí a že chci být součástí tady této bandy. No, já jsem tam dělal. Vlastně dělal jsem tam při studiu té vysoké školy. To, že výška byla prakticky pro mě takový vedlejšák, protože já jsem sice chodil na denní studium, ale já jsem v práci trávil stejně víc než 200 hodin měsíčně, takže já jsem tam byl pořád. Jo? No a mezi tím vlastně se řekněme, vyvíjelo to, co jsem na té firmě dělal, jak jsem se učil ty věci a jakou zodpovědnost, nebo jaká zodpovědnost mě byla přikládána. A já jsem se té zodpovědnosti nebál, což zodpovědnost jako sama o sobě jako pojem je takový další extrémní jako milník v životě každého člověka, protože ten, kdo ji odmítá, jsou lidi, kteří odmítají a jsou lidi, kteří ji vyžadují. Jo? A těch mezi tímhletím poměrem jich moc neznám. Já jsem ten člověk, co ji vyžaduje. Já jsem ten člověk, co potřebuje mít zodpovědnost a já nechci dělat pod někým. Já mám strašný problém s autoritama, jako extrémní a mě vadí, když já něco udělám a někdo jiný za to má prostě ty svoje ovace. Já si je chci sklidit sám. Jo? Na druhou stranu tohleto doporučuju teda všem lidem. Prostě nenechte za sebe sklízet ty ovace někoho jiného. Tohleto je základní průser, který můžete udělat, protože to vás nikdy nikam neposune. Tohle vás přivede akorát do deprese a vzbudí to ve vás takový ty záporné emoce, místo toho, abyste si ten okamžik užili, tak na něho začnete vzpomínat strašně negativně. Protože vám někdo něco ukradl. A tohle to je špatně. Takže to nedělejte tady tyhle věci. To znamená, něco udělám, je to moje a ten druhý, co se se mnou veze, ten se mnou veze. Ale ne jinak. Takhle to je. Takže pro mě to byla jízda pracovní a jízda školní. Já jsem samozřejmě vysokou školu jsem dodělal a jakmile jsem ji dodělal, tak samozřejmě zase nevím, já nevím, prostě každý ve všem hledá nějaký problém. Jo? Ale podle mě ta škola byla, asi mě to sedlo, jakože, jak ta technika, tak ty lidi kolem, tak ty učitelé, tak oni prostě pochopili, že já jsem takový jako trošku magor a moc po mně zase nechtěli, nebo jestli chtěli, já si pamatuju jenom na jednu zkoušku, kde, když vezmu největší šroťák, takový ten šprt, jo, jsme měli, myslím, to bylo obrábění, jo, a to je, bacha, to je strašně důležité, tohle si uvědomit, jo, ale bylo to obrábění. A ten profesor, když jste u té zkoušky, vám dal zadání. A dal vám zadání. Napiš program, jak vyfrézuješ tu destičku. A teď vám ukázal. Já o obrábění nevydělal vůbec nic. Ale vůbec. Mě to ani nezajímalo, já nemám rád obrábění. Ale ten borec, ten vedle mě, šorťák, total. On napsal ten program. To je takový to A2, jo, jeď, souřadnice zadáš a
A prostě on to napsal na 4 a 4 a ten jel, já jsem se kouřil za propiskou. On to neudělal. A já, co o tom nevěděl, vůbec nic jsem to udělal. A protože já jsem napsal, do dneška si pamatuju, jak bych to udělal, čárka, kdybych to uměl, dvojtečka. A já jsem to popsal teoreticky. Jo? Hele, a víš co? To stačí. Těm lidem, jim nejde o to, abys něco uměl na 100%. Ty musíš pochopit princip. A když pochopíš princip, oni totiž tím, že já jsem pochopil princip, oni pochopili mě. Oni věděli, že já rozhodně nejsem žádný programátor nějakých CNC strojů a oni mě nechtěli trápit. Oni mi dali za A. Oni mi dali Ačko a řekli, hele, ty už tady nechcem vidět, vypal. Jo, rozumíš? Já jsem měl klid. Ale stačí to jenom říct, anebo stačí to přiznat, stačí říct pravdu. Já to nikdy nebudu umět, chlapi. Ale kdybych byl programátor, tak bych pokračoval takhle. Jo? A tady jsem si uvědomil jednu věc, že je potřeba v tom svém životě tak nějakým způsobem říkat jako opravdu jako pravdu. Jo? A v mém případě to platí dvojnásob. Já totiž mám strašně špatnou paměť. A já tím, jak mám tu špatnou paměť, tak na mě každý pozná, že lžu, protože to bych jeden den v pondělí mluvil jinak, v úterý jinak, ve středu jinak. Já nevím třeba jednak, já nevím, co jsem dělal včera, hele. Těch věcí, co děláme tolik, já nevím, co jsem dělal včera. Když se někdo zeptá, co jsi dělal minulý čtvrtek, no, tak jako sorry. Tak já si vezmu kalendář a možná si vzpomenu, já nevím. Jo? Takže základ je, pokud máte špatnou paměť, musíte v celém svém životě mluvit pravdu. To je základ. Takže já mám tu paměť špatnou. Já nemám jinou možnost, protože jinak bych ze sebe udělal akorát ty dítě prostě u ostatních lidí a to prostě asi není možný. Takže tady v tomhletom případě jsem teda, řekněme, dodělal tu vejšku a nějakým způsobem jsem se vyformoval v té škole. Veru, ty jsi mě strašně dlouho nepoložila žádnou otázku. Promiň, hele, už ses někdy setkala, můžu se ti zeptat já? Už ses někdy setkala, že někdo mluví víc jak ty? Občas jo. Moc lidí není, ale občas jo. Já jsem do toho chtěla asi 2krát vstoupit, ale tak mě to fascinovalo, že jsem tě nechala mluvit. Takže já bych jenom jako vypíchla jednu vzpomínku, jak jsem dělala zkoušku z fyziky a nestihla jsem se naučit odvozování Schrödingerovy rovnice, což je brutus, který naprosto nechápu, a paní profesorka, protože jsem na cvikách z fyziky vlastně jako poměrně excelovala, tak byla z toho docela vyvalená, musela mě teda jako pozvat na příště. To už jsem pak měla dostala za 1, protože jsem dostala téma, které mě vyhovovalo víc než odvozování Schrödingerovy rovnice, ale teda velký klobouk dolů k tomu profesorovi, který teda to opravdu takhle pojal, protože podle mě tam řekl velkou pravdu, a to v tom, že ono to není o tom vlastně to umět nadrtit se a vědět to. A většinou ty lidi, kteří se někdy tady ty věci jako nadrtí, natvrdo a tak to stejně neumí uplatnit v praxi. A ty jsi jako úplně skvělý příklad toho, že vlastně jako přestože jsi měl problém a přestože máš jakoby, co myslím teďka, tu matiku na Gimplu, a přestože máš špatnou paměť, tak prostě můžeš být úspěšný. A mě tam několikrát opravdu šlo na mysl právě to, že ten úspěch není o tom, jak se jako učíme, ale úspěch je o tom, jestli to dokážeme vlastně žít v praxi, žít život a vlastně jako pak ti co. A teď nechci, taky je potřeba tady ty lidi mít, vědce a tak dále, kteří zůstanou třeba na těch vysokých školách, pak učí ty teorie a vlastně jako jdou a nemají třeba tam tu praktickou stránku a třeba i schopnost právě vést firmu, velkou firmu a vést ji úspěšně. Jo, takže vlastně dobré známky ve škole neznamenají dobré výsledky jako v životě. To už mě napadlo zdůraznit jako na začátku, takže teďka vlastně na to reaguju tímhle způsobem. Takže povídej dál. Takže jsi dodělal vejšku, už byl v té firmě.
Já vím, že tenkrát... Prosím? Já bych ještě doplnil jednu věc, protože to, co jsi říkala teďka, je strašlivá pravda, ale podle mě horší, a nebo ne horší, ale nejhorší, jsou prostě ambiciozní rodiče, kteří nemají odhad na schopnosti svých dětí a vlastně, ať je to jak chce, svým rozhodnutím jim zkazí život. Ne zkazí život, oni jim ovlivní život, nebo oni rozhodnou za ty děti, jo? Ale je to jenom z toho důvodu, aby se třeba mohli pochlubit sousedce, že je dítě na Gimplu. Jo? A já jsem, samozřejmě my jsme v té situaci, že naše dcera, díky bohu, zaklepu to tady na ty dvířka, má samé jedničky a přišla nám už určitá informace nebo indicie, že by mohla jít na Gimpl, což jsem samozřejmě absolutně rezolutně odmítl. Protože mám k tomu víc důvodů. Jeden ten je, že vím, jak je to potom, možná je to teda tomu pamětí, ale s tím, jak člověk zapomíná na ty děcka od té 5. až 9. třídy. A taky kvůli tomu, že to není jeho rozhodnutí a že vlastně nevíte, jestli vás baví víc matematika a ten technický směr, jako fyzika, chemie a tak dále, anebo spíš ten humanitní směr, a to je třeba čeština, dějepis, biologie, zeměpis, a na to já jsem na to strašně hloupej. A já se za to nestydím. A moje žena to ví. My, když jsou takový nějaký ty kvízy, ale to je takové, znáte to, ne? Na Seznamu nebo na něčem takovým, jak máte takový ty kvízy. Já mám třeba 1 bod z 10, ne? A úplně v pohodě. Když je tam matematický nebo fyzikální, 9, 10 z 10, úplně. Ale můj směr je tak strašně jakoby zaměřený do určité výseči, že já se ani nehodlám stotožňovat s tím, já neznám žádný zpěváky. Já neznám žádný jména herců. A můžou to být známí, tady čeští. Já nevím, jak se jmenují. Můj mozek na to vypíná. Ale úplně. Takže je to takový jiný zaměření té mysli a toho člověka. Jo? A je potřeba si říct, že tohleto dítě si to do toho musí dozrát. Tak jako já jsem dozrál do toho, že jsem si řekl, ale chci jít ještě kousek dál a chci jít ještě kousek dál, ale rozhodně to není 5. třída. Tady v té době mě zajímaly úplně jiné věci. A třeba to, já nevím, rozhodně ne, jako jestli půjdu na Gimpl. Mně to bylo jedno. Ale já ti do toho vstoupím, protože já zase, že u mě to bylo, jako vůbec toho nelituju, ale syn by taky měl na to jít na Gimpl, je v 5. třídě taky a vlastně víceméně má samé jedničky. Jsem tam nějakou 2, občas výjimečně 3. A když jsem se ho ptala, tak on o to jako nějak výrazně nestojí a já představa, že právě ho vytrhnu z kořenů tady, jako co je spokojený ve třídě a vlastně by musel dojíždět MHDčkem po Praze, takže jako rozhodně ho tam nebudu, právě jak říkáš, ambiciozní rodiče, tak rozhodně ho tam nebudu cpát jenom proto, že já jsem vystudovala Gimpl a v mém případě to bylo jasný, protože já bych se asi stejně rozhodovala v té 8, v 9 pro Gimpl, protože jsem nebyla vyhraněná a je to hrozně vtipný, protože já vlastně vždycky jsem chtěla, mě zajímalo několik směrů psaní, takže jsem zvažovala žurnalistiku, dějepis, takže jsem zvažovala studii historie a vlastně medicína, chtěla jsem být doktorkou, takže nakonec protože jsem se tehdy na medicínu nedostala, ještě nebyly přijímačky jako bez, teď už bývají prej i nějaké přijímačky na průměr, já bych se dostala na průměr, tehdy to nebylo na průměr, takže ještě tehdy byl velký nátřes na lékařskou fakultu.
Takže jsem skončila na chemicko-technologické škole, vystudovala tu fyziku, fyzikální chemii, chemické inženýrství a další věci. Skončila jsem teda u biochemie, ale obloukem jsem se teda vrátila k tomu psaní, takže napsala jsem knížku, píšu i články na zakázku a můj muž mě ke 40, což je jeden z dílů podcastu, hned nevím, druhý, třetí, tak kromě toho, že mě nakreslil 40 srdíček na chodník a bylo tam vždycky každý druhý srdíčko napsáno si krásná, si, já nevím, sexy a tak dále. To je teda první podcast, ale pak je tam i podcast, kde mluvím o tom, jak jsem se dostala jako průvodkyni, nebo jak jsem se stala průvodkyní na Kašperku, na hradě Kašperk na Šumavě. To jsem taky dostala k těm 40. A protože manžel věděl, že mě baví provázet, nebo že mě baví historie a že jsem chtěla vždycky někde provázet. Takže nakonec jsem si splnila všechny ty 3 směry, které mě lákaly, protože lidem se věnuju a pomáhám jim vlastně skrz výživu a skrz téma taky jako vlastně prevence zdraví. Takže je to hezký. A já bych právě na ten Gimpl zamířila, ale souhlasím naprosto s tebou, že by člověk si měl uvědomit, jestli jsou to jeho ambice, anebo jsou to ambice toho dítěte. Takže když náš Pavlík řekne za 2 roky, že chce na 6letý Gimpl a už opravdu bude za ty 2 roky chtít, tak ho v tom samozřejmě podpořím. A pokud ne, tak ať si klidně vystuduje, jak říkáš, učňák a prostě třeba je to právě ta jeho cesta, která ho nasměruje někam směrem úplně jiným, než kdyby jako měl všeobecný rozhled z Gimplu a třeba by tam nebyl spokojený. Takže teď tě poprosím, aby jsme dokončili ten příběh, protože už povídáme poměrně dlouho. Takže po výšce zůstal zpracovat v té firmě a ano. Pak byla to tady ta firma, ze které kde dal výpověď a rovnou začal spodnikat, je to ono? No, je to tak. Byl to dlouhý příběh té firmy, dělal jsem tam poměrně hodně moc práce, hodně, řekněme, důležité práce pro tu firmu, hlavně obchodní a technickou a tak dále. Ještě v mezičase, protože pro moji práci, což byla vlastně prodej filtračních zařízení jakoby koncovým klientům, kdy on je to takový strašně zvláštní obor, protože na něho nejsou žádné učebnice. Jo, tohle se dělá všechno podle citu a mě to tam jako sedlo. Mě to jako zafungovalo a mně se ten obor líbí. Jo. A já jsem se tam na té firmě jsem se naučil spoustu věcí, jak to navrhovat, jak to vlastně cítit tu problematiku, takovým tím stylem, že člověk nepotřebuje rovnici, nepotřebuješ žádný návody, ale podíváš se na to a víš, jak to udělat. A dělal jsem to už relativně dlouho a jednoho okamžiku nastal ten čas, kdy už ono už možná, když to tak jako odlehčím, že on těch důvodů je strašná spousta a o tom by se dalo povídat jako na několik takových dílů toho podcastu, jo. Ale kdybych to měl řekněme zjednodušit na jeden z těch důvodů, tak měl jsem v té době dceru první, to byla Valerie. V té době, když jsem z firmy odcházel, tak si troufám říct, že jí byly 4 nebo 5 let, takhle nějak nevím. Ale ten problém byl ten, že já všechny věci dělám naplno. Bohužel víc naplno dělám tu pracovní část toho svého života, než tu otcovskou. Což je, řekněme, jedna z těch záporných vlastností mých, já jich mám spoustu, ale tohle je jedna z těch hlavních záporných vlastností, že vlastně dokážu upřednostnit ten biznis, tu práci oproti té rodině. A ti, co jsou toho součástí a budou tohleto slyšet, oni ví, o čem se bavím. Jo? A za to se jim omlouvám. Ale já jsem si prostě nepamatoval,
první 4 roky života své dcery. A když si tohleto člověk uvědomí, tak jsem si říkal, hele, vypadnu odsaď, budu pryč, jo? Zvolním, budu to dělat na sebe, s vyšším ziskem, zůstane u mě, to znamená, bude mě stačit mnohem méně akcí. A tím pádem budu toho víc zvládat. Vydělám si stejně, co potřebuju, ale budu mít čas i na ten zbytek, na to ostatní, na tu rodinu. Zkusím to. Jo? Jak říkám, je to jedna z verzí, ono to všechno, jakoby, já bych mohl říct dalších x důvodů a všechno to do sebe potom zapadne a jde to jakoby společně dál. Jo? Ale řekněme, že to omezím pouze na tuto. Jo? Tak jsem z té společnosti odešel a založil jsem si společnost vlastní. A to, že v tomhletom okamžiku, což vnímám jako jeden z největších milníků ve svém životě, můj bývalý šéf, jsem si vlastně říkal, že si to všechno strašně zjednoduším. Jo? Protože si říkám, hele, tak já odejdu z té firmy a nabídnu teda majiteli, že budu jeho obchodní zástupce, nebo že budu prostě partner, který bude ty produkty, který znám, a je mě u nich tak jako teplo, protože jsou v té komfortní zóně, že jo? Protože o nich vím prostě všechno. A vím, kolik stojí, jak je prodat, jak to zvládnout, takových ten biznis jako měl. Jo? A tam on mě uvedl v takovou, jako, to byla jedna z největších škol, kterou jsem v životě dostal. On mi řekl, já ti to neprodám. A já říkám, proč? Už ti to neprodám. A já říkám, ale já nemám prodaný už, já to potřebuji koupit. Už bylo v rámci té mojí firmy. Říkal, no jo, že to v pohodě, ale ti to neprodám. Tak a pak mi řekl tu zásadní větu, která zněla, já ti nejvíc pomůžu, když ti nepomůžu. A tím pádem člověk, jak měl ty hrdinský vize, ty růžový brýle, že mu patří svět, protože najednou si dělá, co chce, už si nejsi zaměstnanec, už seš sám. Takhle vzniká mezi náma teda spousta firem, jo. Takhle blbě, že ti lidi si myslí, že ovládnou svět a ono ne, protože ono vlastně ročně vzniká x desítek tisíc SROček a takých stejný počet zaniká, jo? Že ono je to takový jakoby uzavřený kruh prostě všechno. Jo? No ale to bylo jako velikánský vystřízlivění, takže člověk se ocitl vlastně na nule, totál, protože zjistil, že nemá od koho nakupovat, že má prodaný, chce prodat, chce to dělat, ale nemá, kdo by mu to nakupoval. No a tím pádem já jsem musel začít přemýšlet, fungovat jinak a asi bych to trošku jako zrychlil, protože já už chápu, že to je možná až zbytečně moc jako komplikuju a protahuju. Takže já jsem byl nucený se na to podívat jinak. Potřebuju to začít vyrábět. Jo? Abych to mohl začít vyrábět, co potřebuji dělat? Jestli to potřebuji začít vyrábět, tak to potřebuji začít nějak nakonstruovat. Jak? Tak začal jsem se svým bratrancem, který dělá v nějaké firmě, jo? Tak jsem ho vzal, u mě ten první filtr, který jsem měl prodaný, já jsem řešil zakázku číslo 1, jo? A on mě ten filtr nějak namodeloval. Já jsem ty plechy, tam jsem poslal do jednoho zemědělského družstva jsem poslal jedny plechy, do druhého zemědělského družstva druhý. Ono se mi to pak nějak sešlo, já jsem to sešrouboval, pak jsme to navezli, vznikl filtr číslo 1, který mezi náma stojí v té domu, že jo, který už teda teďka je prodaný. A vlastně vznikl filtr číslo 1 z nula. Z ničeho. Z vize, jo. A já si říkám, hele, ono to jde. Víš co, ta nouze, ta tě donutila. Že ti nikdo nepomohl, tak tě vyšrouboval úplně k jiným myšlenkám, k tomu, jakým způsobem to dělat jinak, abys neumřel, abys přežil. Tak musel. No a takhle to šlo pomaličku a dál a pro mě to znamenalo výrobní závod v Litovském Hrádku, byla hala,
potom nám byla těsná, tak jsme dali jinou. Nakonec se koupila hala v Liptovském Mikuláši, ta už je velikánská. Pořídili se stroje, jako lasery na pálení plechu, pořídili se lasery na pálení profilu, čistící lasery, svářeči, líji. Ono to už potom tak nějak začalo růst s tím, že člověk jak ztrácel takovou tu beznaděj. Vždycky je to o tom, že a u mě to platí úplně extrémně, že když se mně něco daří, tak se mi daří ještě víc, protože člověk to dělá všechno, tu práci, tak jakoby s klidem. Jo? A nejlíp se dělá obchod, když ho dělat nemusíš. A to je zásadní jakoby pravidlo celého jakoby biznisu. Jakože netlač na pilu. Když tlačíš na pilu, jsi neúspěšný. Když nebudeš tlačit na pilu a bude ti to fakt jedno, tak ty lidi, oni to ucítí a oni nepotřebují ty lidi, co tě potřebují. Ne, ty nechceš si koupit od prodejce vysavač, když vidíš, že ti ho moc nutí. Ale koupíš si od toho člověka, co ti řekne, hele, je to dobrý, jestli to nechcete, já jdu pryč. Prostě. A ty řekneš, já to chci, protože vám je to jedno, chápeš? Takže mi, když se daří, tak se mi daří a v tom daření se samozřejmě existují určitý překážky. A to třeba covid. Si člověk řekne, co je to covid. Víš? Covid v tom strojírenském sektoru, já když jsem o tom přemýšlel, co to vlastně znamená pro nás jako nic, že jo? My jsme strojaři, kašleš, přijdeš do firmy, myslíš, že někdy byly nějaké roušky? Vůbec. Jakože vůbec. Jo? Ale investičně, co to znamená? Je to strach z neznáma. Jo? A strach z neznáma, pač nevíš, co bude. Tak ty firmy prostě ty investice omezují. A to tak je. To je stejně jako ta Ukrajina, respektive to, co se nám teďka ještě do dneška odehrává, což nebudeme vůbec komentovat, ale je to úplně to stejné. Takže on přešel covid a začala nám válka na Ukrajině. Jo? A opět to stejný. Zase strach z neznáma. Jo? A to byly takové ty věci, které mě osobně v takovém tom ležérním způsobu jako obchodu, když nemáš protistranu, která je stejně ležérní a která se bojí a která neví, tak je ti ta ležérnost úplně k ničemu. Takže to byl zase takový další milník, že on opravdu dokáže dost věcí potopit, když ti prostě jako řekněme ten život jako nepřeje, víš? Nebo že, jak se říká, někdo ti hází klacky pod nohy. A teďka, když si vezmeš covidy a vezmi si Ukrajinu a tohleto, tak ty klacky tam byly. A byly brutální, protože já jsem měl uzavřený zakázky a velký, který jsem dělal poprvé v nějakém Mexiku, relativně velikou akci, kterou jsem měl prodanou s nějakou cenou. Mezitím přišla Ukrajina a cena železa vyskočila brutálně nahoru. A já neměl nakoupený materiál dopředu, já nevěděl, že se něco takového stane. Takže ty náklady oni se ti znásobí a ten zisk se ti vymaže. A když se ti vymaže, může se ti zisk vymazat až jako do záporných hodnot. Musíš na to být silný, abys to přežil. Ale každá ta firma, se říká, že každý startup je startupem, dokud nedosáhne určitého obratu, ale já spíš tomu říkám to, že ten startup je startupem, dokud nedosáhne 5 letky, víš? Máš 5 let za sebou. Už nejseš ten, který hraje dětský fotbal. Dětský fotbal je krásný přirovnání u začínající firmy na to, jak se ta firma popasuje se zakázkou. Jo? Přijde ti zakázka, máš tam 4 zaměstnance, a všichni se vrhnou na ten balón, rozumíš? A všichni za ním běží na jedno místo. Prostě ale pak máš firmu, která už to dělá dlouho. Jo? A přijde ta zakázka, to je ten balón a teďka dostane rozehrávač a ťuk, gól. Jo? Nikdo se nenadře. Nikdo. Všichni si dělají svoji práci a jsou úspěšní a dají gól. A ty jako startup, ty prostě buď to všechno táhne majitel, to znamená, že nenechá hrát vůbec nikoho, což byl můj případ, pár času takový. Já jsem potřeboval vidět o všem. A to byl můj extrémní problém. Já jsem si uvědomil, že nemůžu nechat tu firmu jen na sobě. A jak se říká, každý startup má
nebo zakladatel z toho startupu je na tom svém místě pouze dočasně, protože jednoho dne to vedení té firmy převezme někdo, kdo tomu opravdu rozumí. Jo. V mém případě já jsem si do toho nikdy nenechal jako kecat. Já jsem si to kormidlo od té firmy nikdy nenechal z té ruky vzít. Ale potřeboval jsem, a bylo to strašně těžké pro mě, poslouchat ty lidi, kteří mě radili a říkali, poslouchej ty zkušenější, poslouchej, musíš mít ředitele, musíš mít lidi, co za tebe budou dělat to. Já to nesnáším, chápeš? Tu firmu buduješ, jak ti někdo může rozhodovat za tebe? To nedáš, ale víš co? Nakonec přes x pokusů mít ředitele jsem se dostal do stavu, když jsem jich pár vyhodil a jsme firma bez ředitelů. Nesnáším slovo ředitel, ale tak nesnáším, jako prostě nesnáším ředitele. Jo? Většinou jsou to otylí borci, kteří rozhodují stejně 3 věci denně a sedí tam a nechají si od Aničky vařit kávu. Jo? Takže takovýhle Mongol já nechci. Jo? Já ti teď do toho vstoupím. Udrž když tak myšlenku. Budeme to pomalinku ukončovat, protože čas už je dlouhý, ale je to hodně zajímavé, jak říkáš, některé věci by se daly natáčet na pokračování, tak třeba tě vezme někdo i do podcastu nějakého biznisového, protože i mě, i když jakoby takhle velký biznis nedělám, tak zase jsem si jenom uvědomila, že za těch 5 let od prvního vydání knížky, jo, takže vlastně moje knížka je, což jsem si uvědomila právě na tom videu, který jsi mě posílal, který jsem zmiňovala na začátku, o tvé 5letce s firmou, tvojí firmou, tak vlastně já mám 5 let tu knížku vydanou a tak jsem vlastně jako si říkám, tyjo, a tehdy Radek s tou firmou začínal, wow, jo, a tak. A grafik, který mě domlouval tiskárnu poprvé, teďka po druhý, teda ještě furt nemám termín tisku, takže doufám, že se to do Vánoc stihne. A připravuju projekt tentokrát ne na hitu, ale na startovači. Takže startovač lomítko projekt, nebo projekty, teď nevím, lomítko české pomlčka pod super potraviny, tak tam bude ten můj projekt, ale bude to jako menší, to druhý vydání je menší. A tak jenom ten grafik říkal, že vlastně nějakých 10 až 15% tiskáren zkrachovalo za těch 5 let. Jo, takže opravdu jakože to poměrně velký procento tady na tomhle trhu, tak to je taková zajímavost. Takže teďka, možná jsme to říkali na začátku, teď nevím, opravdu tvoje firma má těch 5 let úspěšně za sebou, rozvíjí se dál a máš ještě nějakou myšlenku, kterou bys teď chtěl říct, anebo už zakončíme a půjdeme do toho slíbeného mota, které mě tak zaujalo? Myšlenka, já bych chtěl bych vzkázat lidem jednu věc. A to je to, že své poznámky nebo své myšlenky, když vás něco zajímavého napadne, nenechejte to vyvanout. Zapište si to. Nemusíte se k tomu dostat hned. Nemusíte to vyřešit hned. Ale ta základní myšlenka, ať je to velká věc, nebo střední věc, nebo malá, to je jedno, většinou jsou to 2 až 3 slova. To je potřeba si zaznamenat. A když je zaznamenáte a uvidíte v nějakém tom svém diářku, já používám Google Keep, tak vám to začne vrtat a rozvíjet a nakonec tu myšlenku, která z vás napadne a má 3 slova, tak ji musíte přetvořit v realitu. Nesmíte se toho bát. A to je asi to hlavní poselství, co bych chtěl říct, že nesmíte zapomenout na ty dobré myšlenky. Oni vznikají každý den, u každého z nás. Nikdo, nebo většina lidí je nedotáhne do konce, nebo je zapomene. A potom bude sedět někde v hospodě a nadávat na systém. Takže svoje poznámky a svoje myšlenky je potřeba opravdu zaznamenat a dotáhnout do konce.
a jenom tím můžete být úspěšní. K tomu mému motu, když něco nejde, problém hledej v sobě. Je to tak? Co tě na tom zaujalo? Zaujalo mě právě to, jak jsem říkala. My jsme zrovna i ten den, když jsem pak Pavlíkovi jako vysvětlovala trošku tvoji cestu a jak vlastně seš teďka úspěšnej, tak jsme i řešili něco, že si špatně sedl prostě na takového dřevěného kohouta, co tam máme u manželých rodičů, houpacího, a byl přesto takový pytel sedací. A on si sedl na ten pytel, ale jako bylo vidět, že pod tím je ten kohout. A on se otočil a říká, blbej kohout. Já říkám, Pavlíku, pokud si máš nadávat, nebo pokud máš někomu nadávat, tak nemůžeš nadávat dřevěnému kohoutovi, ale maximálně sám sobě, protože ty to ovlivňuješ, ty si to způsobíš. Samozřejmě někdy jsou to okolnosti, jo, dokážeme se vyvarovat chyb, jenomže z těch chyb se právě přesně učíme, ale potřebujeme to nesvádět a jsme zpátky u ty zodpovědnosti, kterou jsem tam říkala, která mě taky hodně rezonovala, že mít vlastně zodpovědnost sám k sobě a k tomu okolí, tak je to nejcennější. A platí to i třeba v případě, když je v názvu podcastu Příběhy života a uzdravení. Tak já sama jsem se uzdravila z nemoci, která je chronická, ulcerozní kolitida, zánět tlustého střeva. A uzdravila jsem si ve chvíli, kdy jsem převzala zodpovědnost za to, že to zdraví já můžu ovlivnit. Samozřejmě ne vždycky to jde. Jo, samozřejmě někdy je potřeba celý život léky, někdy je potřeba prostě jako přijmout to, že třeba tu kondici nemáme tak dobrou, jak bychom chtěli mít. Ale spíš důležitý na tom je to, že nespolíhat na to, že pan doktor předepíše prášek, že tamhle ten terapeut mě napraví, protože přesně i při bolestech zad půjdu k fyzioterapeutovi, který mě sice odblokuje, třeba zablokovaný, já nevím, žebra, záda, pomůže mě, ale zároveň správný fyzioterapeut mě naučí, jak správně dýchat, jak se správně postavit a jak to vlastně dál vlastně být tou prevencí, aby k ty situaci těch bolavých zad nedošlo. Takže pokud já nepřevezmu zodpovědnost za svůj život, za své podnikání, za své zdraví, tak vlastně to nikdo neudělá za nás. Takže opravdu tu chybu nebo vůbec cokoliv prostě člověk má hledat sám sobě. A ještě bych vypíchla jednu věc, kterou tak moc hezky řekl. Ta pravda. A nemusíme mít špatnou paměť, já ji mám výbornou, ale prostě je to mnohem jednodušší. Sice na první dobrou někdy stojí za to říct nějakou drobnou lež, že prostě na první pohled, pozor, na první pohled, že jako, já nevím, přišel jsem pozdě do práce. Říkáme tomu podat mylné informace. Ano, podat mylné informace. Takže těžko se přiznává, já nevím, přijdu pozdě do práce, že jsem něco špatně pokazil, udělal a tak dále. Snadno se řekne taková ta lehká výmluva, tyjo, nenastartovalo mě auto. Ale třeba skutečnost někde jinde. Takže já se snažím být taky co nejvíc pravdivá v každém takovýmhle jednotlivým krůčku, protože si myslím, že to má smysl a že prostě pak nám bude všem možná líp. No. Takže děkuji moc, Radku, za zajímavý rozhovor. Byť teda neudrželi jsme to v těch plánovaných půl hodince až 3/4. A to nevadí. Hodinku natáčíme. Takže já se tímto rozloučím s našimi posluchači a tebe ještě jenom poprosím, abys zůstal na obrazovce a vypnu nahrávání a dám ti prostor, abys mohl říct nashledanou nebo jak budeš chtít. Takže přeji krásný den. Přátelé, tak já se s vámi loučím, mějte se krásně, mějte se hezky a nashledanou.